všechno. A zkuste mi najít, někde je nápis, někde svítí nějaký nápis. Tak ho zkuste najít. Slezete z toho auta. Takhle se chovat auto. Kde je ten nápis? Tady. Je vzadu. Tady. Co tam píšou? Policie. Tady bliká červeně. Ve předu taky. Kluci, co třeba takhle se tu dělat sem? Policie.